nemyslíš, kámo. To to není. Tohle je třeba úplně ideální situace. Možná si říkáte, jak jsme se sem dostali. Nazdar, a i já vás vítám na Mindru Plus. Opravdě asi budu mít trošku problém se vyjádřit, protože mám tolik pocitů. Já jsem spíš na té techničtější straně, co se hraní Minecraftu týče. A je tu Create mod, takže já mám takový pocit, že asi nebudu spát a strávím celý svůj život už jenom tady. Každopádně hlavně si tady chci užít fajn strávený čas s fajn lidma a zároveň se tohle moje nadšení pokusit nějak předat i vám. Nejdřív ale, jak můžete vidět, tak už se tady chvilku něco odehrálo, takže se vás nejdřív pokusím protáhnout svým pohledem toho, jak jsme se dostali do tohohle bodu. A pak mám jeden takový doslova plán. Tohle se prostě musí nějak využít. Začalo to úplně klasicky, v kroužku chaosu, ale abyste v několikátém videu neviděli to samý, tak vám to lehce zkrátím. Já bych vás tady hrozně rád přivítal na Mindru Plus. Máme tady módy, je jich tady poměrně hodně, tak věřím v to, že si to tady společně všichni užijeme. Můžeme jít někam to prozkoumat a třeba najdeme nějakou super jeskyni, protože jeskyně jsou tady úplně úžasný. Kde jsou vůbec? Napoj. Netuším, já se pítám, kde jsou a nikdo mi nepíše. Vítej, vidím na mapě, my jdem úplně druhým směrem. Tak jsme se s Kelem a Eruem vydali vlastní cestou a za pár chvil Kelo objevil metro, nebo co to je za schody? Nevím, co to je, ale... Mrknem tam. Zdá se mi, že jsem tam počul zombíko. Kdo chce drevenou prilbu? Eru, ty máš, ty chceš? Na to máš. Dajte, co nepoužíváte. Mozok, ale vraho potřebujeme v životu. Tady to vede ještě dál? Na všech stranách to vede ještě dál. Ale jedlo bude problém, jak to tak sledujem. Jo. Já nemůžu... Rybo! Je ona zmizela? Kde je ta ryba? Vítejte u nás doma. Je to takový hostinný prostředí tady. Vidíte, hosti furt chodí. Z tohohle by se dalo udělat fakt jako epická XP farma. Tady tu XP farma. Zombie hlavy. Víš, co lepší má ty? Ano. My ty spawnery můžeme zobrat. Kecáš. Jo, create, že jo? To je create, no. A jo. Počkej, to... O, já jsem to zlačil. Ty vidíš černobělo, keď má... Yes, na hlavu. Já jsem se toho hrozně léka do toho mě praštil Eru ještě, ne? Počkej, ale oni, když si dáš vlastně tu hlavu zombíka, tak po tobě nepůjdou, ne? Vážně? Já mám pocit, že to... to testuje. Fire Aspect knížka. Potato recovery, já už nemám místo, ale... Chceš potej... Chlapci, na oslavu! Nice. A, myslím, že ty hlavy nefungujou. Yep. A mám jenom takový jako lehký pocit. No, co to je, ale tam... Dobré, stěhněte zpět. Maty, run. Pomoc, dobrý, žiju. Co to je? Držte se zpět teraz. Prosím. Uf, jo. Držte se zpět. Už jsem level 10. Budeme to muset tam trošku rašnout, aby jsme to otočkovali tam, lebo... Rašu. Dobré, běž, já to zabijám. To jsou skeletoni s Aeronovým mečem, mám je to srdíčko. Ne. Zastávaj to. Počkej, on jde po tobě, dobrý. Not good. Už jsem vám povedal, že nemám rád sleeping edge. Kilo? No. Já to jsem já. Já mám pro tebe jednu takovou zprávu. Víš, proč jsi umřel? Lebo, já jsem si to myslel. Oni spouštějí raid? Hele, důležitá otázka. Chceme v tomhle pokračovat. No jasně. Yes. Okay. Můžeme to vyloučit už celé. Hlavně teraz to chce být trošku rozumnější. Když někdo budete potřebovat. Dobře, já ho potřebuju. Ne! tak to fakt vyšlo. Já jsem chtěl říct, že jestli někdo bude potřebovat to zlatý jabko, že mu jako klidně dám. Nakonec jsem ho nestihl sníst ani já sám. Co? Jsou i takový dny. Diameč. Má ještě někdo nediameč? Mám dva. A. Zober ho, určitě. Mám další diamantový meč. Lol. Další gold. Tak a teď jako, čekujte jo. Teď se mi všichni budete klanět. Oh. Nice. A myslíš také to? Oh, teď se nám Eru budeš klanět. Jako keby tu nedropovali ty diamantové meče, tak jsme v keli. To je ono. Máš fire aspect na něm? Já mám. A už máš sleeping edge. A diamantové meče. Já už 4 meče prostě. Si myslím, že vůbec nemusíme řešit nějaké premiestňování spawnerů, to stačí tu naaktivované. Jo, ono stačí no. Se sem stoupnout jako do nějaký chodby a to XP farma přijde sama, víš co? Jo. Se zásobou diamečů na několik let jsme chtěli najít ostatní, ale začali jsme mít trochu neodkladný problém. Nemám místo. Myslím, že jsme tu všetci, jak to nemáme místo.
My jsme klub lidí, kde nemá místo. Yes. Jsme nemístný klub. Nejsou tu backpacky. Zrovna mi to napadlo, backpack. Potřebuješ kůži, vodu, sklo, železo, vlnu a zlato. Tak zlato jako mám. Jako železo není problém, mám 12 železa, to bychom spravili. Sklo by nebyl problém, čiže kravy bychom museli najít na backpack. Jdeme směrem za Gamerom a hledáme kravy? Yes, to zní jako plán. Já měl ale jiný plán. Wait, tuhle kytku potřebuju. Lebo světí? Yes. Tam těch kytek je víc. Já budu mít problém, jestli u nich budem dlouho. Drž mě od těch kytek, kilo. Tamhle jsou další. Já chci, na, dobrý, už jeden, už nevidím, že svítí. Už je to tak, v pořádku. To nemůžeme ukázat Matimu. Co? Když definitivně tam nesvítila jaskyně. Počkej. Nie. Počkej. Nie. Ale počkej, já to potřebuji vidět. To bude jenom nějaký glowlichen. Počkej, ale ne, jakože reálně mě zajímá, co to je. Yes, glowlichen, to říkám. Mám rád svítící věci, no bože. To si hledal v té jaskyni. Nevím, čo to je, ale mám potřebu jít do tohto pola. Vejď, z toho bude jídlo, to přepečeš na chleba. Oh, i přes veškerý rozptýlení, díky kterým tahle cesta trvala skoro hodinu, jsme se nakonec dostali, kam jsme chtěli. Mám takový pocit, že už jsou tady. Hey, hello, hello. Ne. To my jsme šli za váma. My jsme šli za váma. My jsme šli za vámi. Ne, to my Game jsme Rick, šli za váma. Tomáš Darček. Ó, děkuji. Meč je pro všechny. Chceš ještě další? Ještě klidně. Máme jako. Hoši, koukejte, jo. Kamu, oni už mají baťohy. Vidíte? A kde jste byli? Vy jste byli v nějakým... Dungeonu. My jsme našli vstup do metra. Do metra. Jo. A potom jsme zjistili, že to jsou hrobky a umrel jsem tam raz a potom aj Maty. Teda ani nikdo tam neumrel. Za to si můžeme spravit úplně krásný totem. Oh. Čekaj, to jde skládat takhle na sebe. To je super. Co kdybychom nasedli na loďky a pluli někam? Můžeme třeba směrem jako na jich? Jsme dlouho nedělali, co? Jo, to ještě si nevzal nějaký. Tady je Liška dokonce. A už se jí probudil, pozor, teďka vyběhne. Matyho je. Počkej, to byla ona. Tady je víc. Čím se chočej? Slepicí, ne? Nějakým masem. Nebo jí chytni prázdnou ruku se shiftem pravým. Pojďte sem, Lišky, já chci Lišku, pojď sem. Ne, já jsem jí pustil. Pojď sem, já chci Lišku, dělej. Jo, přesně tam, nice. Oh, hezky, hezky Lišku, frajer. Zatleskal bych, ale to by bylo asi pro tu Lišku nevhodný. Hovoríte, že budeme mít liště praťaky? A nebo polívku? A on chtěl Maty zatleskat, ale... Bože, mám tu malou. Já mám kaju. Nice, hlavně netleskej. Hlavně netleskat. Nikdy s ňou na mě pravím. Ne, ona utěče. Ne, duj, na mě. Výborně. To vypadá, když máš takovou tu dobu... Skautskou čepici. No. Ty máš... Akorát s obličejem teda, no občas, ale já se bojím tu bednu otevřít teď. Počkej, zavřete dveře, prosím. A neotvírejte. Dobré, že jsi se bál. Yes, neotvírejte, už můžete, otevřete mi, prosím. Dostaneš nějak tu lišku jako ze sebe, jako když potom dáš teda shift, jo? Pomoc, otevřete mi, prosím, někdo. Otevřete mu, chudákovi. A máme chyceného blbečka. Děkuju. Můžu ti věřit? Ano. Neshiftuj ideálně, ale. Neshiftuj, no. Jo. Jenom pravím. Hej. Já nezabrala jsem tu lišku, že nemám ji na hlavě. Žije. Bacha. Říkaj, brejt se ten klobouk nějak rozrost. No, on mi tady žije. Určitě nekoukej, kolik HPček má ta moje semka, liška. Liška. Hele, ještě jí zbývá 3,5. Tak ještě jako máš... Máš no, duhýlova. Máš pořád šanci. Ona předtím totiž už neměla moc, jako... Šanci na život. Ani mi to ne... Zajeme si na únosce dětí, hele. Maty, máš dítě. Nice. Jo. Počkej. Zobral tu loďku? Girl power. Počkej, kilo. Ups. Kilo, víš co? Napadlo ti to stejný, co mě? Yes. Za mnou! Ta liška vyrostla, kilo, právě. What? Tak to se zvedaví, až tebe vyrastě ten villager na hlavě. No. Ale je to super, tyjo, zatím se mi to fakt líbí. Pecka je to. No tak hlavně udrž tu lišku, aby se ti to ještě líbilo. Dám tady za chvilku vyroste villager. Jo a jo, počkej. A už! Já to nevidím, furt to mám na hlavě. Jo. Oh my gosh. To je prostě fakt jak hromosvot.
A Maty jako nestydí se, ty se takhle prostě odnesl tady prostě od vesnice. Dítě. No už je dospělý, už mu to nevadí. To je když se veme štěně prostě. Ježiš. Jak se volá také to, že keď tě někdo unese a potom vytvoříš si pozitivní vztah k tomu člověku? Adopce? Jop. Přistáli jsme na ostrově Clarissy, kde jsme potkali Moona. Ale dobrý den. Ahoj. Clarissa je na cestě sem, akurát ona išla asi 2000 bloků daleko, takže ona už asi půl hodinu se snaží sem dostat. No. Děkuju. Máš baťužek? Plác. Yes. Čo vy máte? Hej, ako si vytvorím ten backpack? To máte na hlavě. Krásné, dobré. Počkej, můžeš robit. Cože? Máš loď na hlavě. Yes! Ty si do ní můžeš sednout. Uchádzam. To si děláš srát. Máme Uber. Hej, toto by malo být nelegál. Na vodu by položil. Tak na koho mám dát loďku? Na Erua, na Erua, na Erua, na Erua. Nie, prečo si na Clarissu dali loďku? Ale Erua na žiavočky. Ona nás išla zachránit. Na Erua. Nemůžu. Eru slez. O Eru, tu máš? Tak, a teď klikni na Clarissu. Vy jste ma úplně zabugovali, mám taky pocit. Yes! Co to je? Počkej, toto je extrém, kámo. Yes. To by potřebovalo ještě, aby... Počkej, Gimre. Počkej, dám na hlavu. A sedni si na to. Ještě na... Nebo tak? Jo. No. Sedni si na toho, na už to mám? Jo. Yes, máš. Tak. A teď někdo... Další, někdo... Klary? Tady, sedni si na Gimra. Jdu se tak Moonovi. Dobré, fajn, jdeme. Dej si. Nice. Kámo, to tak broken. Hey gamer, toto musíš pečnout, kámo. Tohle je skvělý. To připomíná, když dáš baťušek do baťušku a ten baťušek baťušku dáš do dalšího baťušku a pokračuješ. Tohle je třeba... Tohle je třeba úplně ideální situace. Možná si říkáte, jak jsme se sem dostali. Já si jdem po své, hej, tam se bugujte navzájem. Okay. A to by mohl být za dobrý prank, prostě, že to necháš na hlavě. Počkat, mám na vás jeden dotaz. Já nemůžu položit... Máš na... Ano, máš odpověď zní, ano, máš na hlavě loď. Nie! Ale když půjdeme tímhle směrem, tak tam je Javo a Atsuki, to znamená, že celý server bude při sobě už. Nebylo by funny, kdyby jsme tam přijeli v té formaci. Ale mohli bychom to nějak zkusit punktovat, to, co mi to jako řekl. Je hrozně zajímala jejich reakce na tohleto. Ahoj! Hey, ahoj! Počkej, na ně, počkej, co to je? Vítáme vás, cirkus přichádza! Když slezete se tady. Co se teď děje? To je hrozné. Cirkus Humberto přišel. Dá někdo ze mě tu lodičku? Nie! Ty máš dvě. Já už jsem vypnul točení s tím, že se nic nestane, prostě přijede cirkus. Tak když tak, kdyby vás to zajímalo, tady bydlí měsíc, tamhle ty ostrůvky jsou moje, Java a Halovce, yes. Takže se můžete nastěhovat někam jinam. Jako stále jinam. Jak nás slušně poslat pryč prostě. Mám. Perfektně. A na... Jako klobouky byly fajn, ale tohle vypadá bezpečnější. Pecka, teď když jsme se protáhli tímhletím, tak ještě jeden malý přídavek, který můžete vidět tady. Já mám prostě rád žlutou a bez tohohle čtverečku už nedokážu hrát. Nicméně, já se půjdu vydat za Kelem a za Eruem, který jsou někde, jakože ne úplně blízko, co si budem. A to bych právě rád změnil, já jim chci být mnohem blíž. Ale po cestě, což vlastně není úplně po cestě, protože je to na úplně druhou stranu, ale nevadí, neřešme detaily. Bych rád udělal jednomu člověku takovou zajímavou nabídku, kterou hodně nebude moc odmítnout, nebo spíš doslova nebude moc odmítnout. Já mám pocit, že s těma slovama se budu hrát hodně často. Kam jdu? Úplně jinam, pecka. Jsem z toho trochu nervózní popravdě, ale ono to dopadne dobře. Jsou tu jako by the way fakt hezký biomy. Wow, tam už někdo... cíl zaměřen. Počkej, zkusíme to na tajňačku. Já jsem zamutovaný, takže jako můžu mluvit, ale stejně mám pocit, že bych měl šeptat z nějakýho důvodu. Už se blížíme. Už se doslova blížíme. Co? Alarm. Pozor, alarm! Co? To byla zebra? Takhle dělají zebry? Jakože fakt je, že jsem vlastně nikdy... Jak dělají zebry? Nevadí. Okay, tak by mohl podle mě stačit. Ne! Ne!
Ahoj. Zdravíčko, jak dlouho tady mluvím? Slyšel jsem jenom, že tak by mohl stačit. A pak nějaký alarm, to byla ta zebra, nebo? Jo, tak to byla asi zebra. Nice. Hele, já jsem přišel s nabídkou, protože my tady máme jako takovou jedinečnou příležitost, bych řekl. Tady absolutně zmást jako celý server. Jo. Jak seš jak hodně máš levelu, o který můžeš přijít? No, teďka mám totálně 18 levelů. A chceš o ně přijít? Jako, dneska se mi nechce zrovna, hele. Čekaj, tak to mi trošku, to mi kazí plány. Fakt o ně nechceš přijít? Dostanu za to něco? Hele, můžu ti dát, mám tropickou rybu. Můžu ti dát tuhle svítící kytku, která je pro mě jako fakt důležitá, protože svítí. Ok, to beru. Jo? Pecka, takže... Jo. Ale chci svoje věci nechat všechny. Neboj, klidně se, jako můžeš se uklidit někam, já ti klidně tady udělám čestku, jestli chceš. To je tak random. Teď jsem chtěl říct úplně to samý. Já jsem sem prostě přišel s takovým fakt těžce random plánem a taky to podle toho vypadá, ale to nevadí. Počkej, ale proč si ty uklízíš věci? No, to je právě, že v tom to je, že jo? A to ti řeknu až potom, co bude mít ty hlavy. Dobře, budu dělat, že se toho nebojím, můžeš mě zabít. Okay, pecka. Nice. Počkej, já tu teď tam... Máš tu postel někde? Nice. Infiltroval jsem se. Yes. Já jsem tady uvězněný. Dobrý. Pohodě, klidně to zničí tu postel. Dobrý. Ale zničil jsem ti život, nepotřebuji ti ničit postel. Teď, když máme oba hlavu toho druhýho, tak přichází ta část, kde jako můžeš přesně bambuzlnout celý server. A teď už nikdo vůbec nemá šanci poznat, kdo je kdo. To je naprosto geniální nápad. Že jo. To je super. Takhle musíme chodit na všechny akce. Mm-hmm. Yes, přesně. Jsem rád, že jsi v tom se mnou. Bylo mi ctí tě zabít a získat tvoji hlavu a dát ti moji hlavu. Mně taky. Děkuji za tvou hlavu. A za tvou návštěvu. Yes. Klidně kde můžeš. Ty bydlíš? Já zatím nikde. Chci mi říct, že klidně můžeš přijít, ale zatím není kam, no. Tak dobrý. Tak až se zabydlíš, tak já přijdu třeba. Yes. To bylo velice produktivní. Jakože přišel jsem o svoji cenou svítící kytku, jo. To je fakt divný s touhle hlavou, ale já si zvyknu. Tyvada, to bych chtěl Invisible Potion nebo něco takovýho. Pak musíme domluvit. Ale já myslím, že Maty tady ještě bude jako docela... No, bude s tím sranda. Já jsem čekal tak strašně dlouho a vy určitě taky. Nad přesně tu chvíli, kdy se Maty setkají spolu na jednom serveru. A chtěl jsem říct, že teď už si nás třeba konečně nebudete plíst, ale právě jsem zařídil způsob, jakým si nás budou plíst už úplně všichni a na furt. Omega, berries. Jo, to jsou rajče, no tak nic. Já už jsem si říkal, že si ochočím tu lišku. Nic, já se vydám asi chvilku těžit, protože mám ještě v plánu jednu věc. Teď jsem se hrozně lek tý hlavy. My totiž za chvíli půjdeme s pár dalšíma lidma streamovat a hledat si nějaký pořádný místo na bydlení, ještě blíž, to jo. Vím, že zatím jsem vyplivnutej tady a fakt chci něco dělat, takže si chci udělat takovou trošku netradiční základnu. Vy, co už mě znáte nějakou dobu, asi tušíte, že si ji potom budu moct vzít sebou. Co to pro boha? Tady je víc druhů creeperů. To je vyloženě něco pro mě tohleto. Tohle vypadá jako nebezpečný skok, ale... Dobrý, mě hrozně nalákaly ty kytky totiž. Dusk Melon Slice? To je něco pro Kela. Ale, to jsem dlouho neviděl. Axolotl, růžovej axolotl. Já nemám kýbl, ale. Wait, kamo, hej, nechci nic říkat, ale topíš si povoz. A jedno, já tě stejně zabiju. Oh, wait, já můžu vlastně ale craftit u sebe. Kámo, tak ty jdeš... Yes! Yes, mám axolotla. Kamo, pojď sem. Hej, pojď sem. Kamo, my. Nice. Ty vedo, já jsem chtěl jít těžit, ale stává se z toho docela průzkum, protože to halo. Počkej, kamo. Jakože jedna věc je růžovej axolotl, ale takovej žlutej. Pojď sem. Yes. Kamo, tak hej, mi dobře zkazil můj par. Dobře, tenhle jsem zkazil sám. Já myslím, že by to nevyšlo ani, kdyby tam ten skeleton nebyl. Hele, sledujte tohle. Co to je? Tamhle se právě despawnul creeper. Jeronimo, hlavně ne do lávy. Uf, to bylo docela ladný přistání. Já už mám tak nějak natěženo vlastně všechno, co potřebuju, ale absolutně se nemůžu dostat tady z těch jeskyní. Ne, že bych nemohl najít cestu, to je docela jako jednoduchá, tamhle někde mám waypoint, ale prostě tohle je absolutně mega. Dobrý, uf, ty vado, to bylo těsný. Yes, ok, dobře, tak já asi jdu domů. Nekecej, tebe extrémně potřebuju. Yes. No tak to usnadňuje spoustu věcí. Tady a zároveň tady mám připravených pár věcí, které se mi budou hodit na můj další plán. Jsem se nějak zasek. Nicméně, aby to dávalo smysl, tak potřebuji udělat aspoň nějaký malej dům. Čau, kachno.
Slušnost nade vše. Oh, wait, co je tohle? Já budu stavit, tady se toho na mě děje fakt moc najednou. A tím jdeme stavět, jsem samozřejmě myslel, jdu se koukat na to, jak Kanon staví něco, co jsem si postavil v kreativu. Je to taková všeho chuť z toho, co jsem tady různě pozbíral po zemi, ale upřímně jsem s tím docela spokojený, i přesto, že je to trošku na té oranžovější straně barev. Tenhle cancour tu není náhodou a vlastně je to možná ta nejdůležitější část celého domu. Nejdřív ale pár updateů, ten stream už jinak proběh a Eru objevil tenhle armor, což je mimochodem steampunk armor, což jednak můžete vidět tady dole, že mám nonstop k dispozici kompas a hodiny. Ha. Nevidíte mě. Dobře. Má to spoustu různých efektů, jako třeba double jump, což teď mě když tak napadá. Díky tomu mohl teoreticky vylíst až na střechu, že? Nice. Vám rovnou můžu ukázat tu další věc. Nedostávám fall damage. A ještě to dělá takovýhle pěkný efekty páry, že mě to jakože zbrzdí, to je fakt skvělý. A možnost, jak umřít míň. Kdybyste náhodou nevěděli, jak ten kanon funguje, tak používá tady ty schématiky. A já si můžu vlastně skopírovat úplně cokoliv a pak si to tu uložit a nahrát si to do toho schématiku, který pak takhle jak Jedi můžu položit někam do prostoru a i s ním posouvat. Tomu kanonu pak jenom dodám itemy, který potřebuje a on to začne stavět za mě. Jakože fakt skvělá věcička. Plus jsme už našli místo, kde budem bydlet, respektive Kelo našel místo, kde budem bydlet a pak nás tam všechny pozval. Oni jdou dělat různý druhy lantern. Tavern lantern, to vypadá jako něco, co by se k tomuhle mohlo hodit. Ona je to přece jenom taková taverna. Teď jenom nemyslet na to, že nevím, co znamená taverna. Hospoda. Znamená to hospoda. Nicméně, běhám tady jak zmatený strejda k tomu důležitýmu. Já si budu potřebovat udělat... To fakt vyšlo. Jeden iron plat, což mi zařídí metal press. Pong. Nejlepší achievement ever. A na to přesně tady mám ty dva slime boly, protože teď si můžu vytvořit lepidlo. Když tak nad tím uvažuju, to je vlastně všechno. A když se zamyslím jenom trošku víc, tak zjistím, že to vlastně není všechno, protože potřebuji ještě wrench. No a teď už jenom tím lepidlem tady slepit celý ten dům, teda tavernu. Tohle by to mělo spojit všechno dohromady. Yes. To je ono. Teď jestli jsem udělal všechno správně a dám tomuhle redstone signál, tak by se to mělo všechno zvednout, yes. Jenom rychlá kontrola, vypadá to, že je všechno na svém místě. Teď si můžu celý tenhle dům vzít k sobě do inventáře. Teď kdo potřebuje baťoch, když si sebou můžeš vzít celý barák, že jo? Tomu říkám pohled. Jediný, kdo je teď na serveru, je Maty a Maty. Mě tohle asi nepřestane bavit. A, tak asi přestane. A jakoby se tu nikdy nic nestalo, teda skoro. Pecka je, že si sem můžu dát i bedny, ne, že bych je teda zatím nějak třídil, jo? A i když si to teď vemu, tak ty itemy v tom zůstanou. Což, jak už jsem zjistil, tak není úplně dobrý tam těch itemů dávat hodně, pač pak padají servery. Nicméně tady to balím a jdem na místo činu. Mezitím, co jdu na 1500 bloků dlouhou cestu, to mám pro vás ještě jednu věc. V mých komentářích totiž spousta lidí pořád píše nějakému Mátimu. Já jsem dlouho nebyl schopný přijít na to, kdo to sakra je a proč mu píšete zrovna pod moje videa, ale už jsem to rozluštil. Máty je totiž tenhle týpek. A vy si ho teď tady lgíku můžete pořídit na triku nebo na mikině a společně tenhle neznámý charakter můžeme přivést k životu. Já jsem z něj třeba absolutně nadšenej. Vy co chodíte na streamy, už to musíte mít díru v hlavě, protože o tom furt mluvím. Zároveň jsou tam i náramky se zašifrovaným nápisem Redstone Master do enchantovacího jazyka, který vám přidá 100 bodů k vašemu redstone skillu. Jsou to teda takový body, jako když si chcete napít ze skleničky, která neexistuje, ale i to se počítá. OK, vítejte v Mori. Mori, já nevím, neviděl jsem pána prstenů, prosím, neukamenujte mě. Jsem tu chvíli zůstal avk v tom baráku a už na mě málem byly použitý donucovací prostředky. Abych si začal dávat pozor na to... hello. Dobré ránko. Ránko? Dobře. Byly 4 odpoledne. Maty, můžem si v té dědinky jojmknout 2 villagerů? Jo. OK. Já... Půjď mi to. Kludně si nechaj. Ne, pohoda, ježiš, to je skvělý. Děkuju. Je to geniálne. Trvá na to mending, tak proto potřebujeme villagerov. Yes, určitě, ber. Já už ani nevím, co jsem chtěl říct. Jak tam pobíhá a hledá je, ne? Já si nemůžu pomoct, ale ten psí baťoch mě prostě nahání hrůzu. Bublinková víla už je zase na cestě a už zmizela. Nicméně, tady je místo, kde se vyskytne moje base. Tady z druhé strany bude mít vchod Citron. A domluvili jsme se, že bychom to nějakým způsobem zkusili propojit. On teda staví malinko v jiném stylu než já. Nicméně vymysleli jsme plán, který si myslím, že bude dost epický. A celý by se to tak nějak mělo propojit. Tuhle větu si asi zapamatujte, protože kdo ví, jak to za pár epizod dopadne. O kousek dál tady bude bydlet
tělo, potom tady má někde bejsku Eru. O další kousek dál se zabydlil Pedro a tady v té poušti se ubydlela Bright. Takže z toho vlastně bude taková pěkná nudlička. To tam přišlo zrovna na vhodné místo. A bude tady bydlet spousta lidí takhle pospolu, takže si myslím, že to dá vzniknout velice zajímavým situacem, na který se mega těším. A ano, používám plot místo dveří, protože jsem línej kraftit dveře. A vůbec nevím, proč jsem sem šel. Co se mojí bejsky týče, já vám ještě nechci úplně prozrazovat, co přesně budu dělat, ale můžu vám říct, že se to bude týkat jedné věci, kterou jsem dělal v nedávném videu, na který si za chvíli budete moct kliknout tady vpravo. Případně, pokud už vyšla další epizoda, tak si klikněte na tu, tak či tak, dozvíte se, co to bude. Kolik máš smrtí? No, jako logicky mám dvě, protože jsem jednou umřel na ten pád v té jeskyně a po druhý mě ještě tam zabili. Já mám taky dvě totiž, já to kontroluju, protože nechci být zas první.